se záryčením. A pokud mě to dvě na druhý, než minuji hlavou, hodí pravou za hlavou, jdu jak pražá, a ne hlava. Mám jediný cíl a před jednou je pálava. Už odbrl jsem jako na trní, sladká píseň, tak blízko. Naše hvězdy se na tuto noc těšili a připravovali úplně celý jejich dosavadní život. A proto jim, dámy a pánové, pojďme vytvořit úplně fantastickou atmosféru, jakou umíme jen my tady v Plzni. A já se vás hned na úvod zeptám, půjdete do toho dneska všichni společně s námi? Já si myslím, že tohleto naši maturanti a maturantky nemohli slyšet. Takže se vás zeptám ještě jednou, půjdete do toho dneska večer všichni s námi? Vybrané dámy a pánové, tohle si udržte. Nás už právě teď bude čekat intro video naší třídy čtvrté PC. Takže dámy a pánové, 3, 2, 1, jdeme na něj.
bude čekat přetančení naší třídy, našich maturantů ze třídy 4. PC. A aby naši maturanti a maturantky věděli, kdy mají začít, a náš mistr zvuku věděl, kdy to má pustit, tak jim to, dámy a pánové, pojďme všichni společně tady odpočítat, a to konkrétně od pětky. Tak dámy a pánové, pojďme pětě všichni společně. Pět! Thank you.
Děkujeme.